době, kdy Jaroslav Dušek s Pavlínou Brzákovou sepisovali nejnovější společnou knihu s názvem Nebe z péčí, ještě netušili, jaký příběh se díky ní odehraje. Na druhé straně planety, 9000 kilometrů od nás, ve Venezuele, žila dívka Gabi, celým jménem Gabriela Abigail Urdaneta Medina. Gabi má českou genetiku a její pradědeček odešel v době druhé světové války do Venezuely a tam zůstal, oženil se. A protože ve Venezuele už dlouhodobě těžká situace, tak Gabi přijela se svým tatínkem do České republiky zhruba před 10 lety. Bohužel tatínek po 2 měsících pobytu tady ochrnul na půl těla, takže Gabi se ocitla v dětském domově a je kurážná a statečná a já jsem byla nějakou dobu její učitelka, takže jsme se seznámili takhle a rok, když jsem vlastně s Jaroslavem tady psala knížku, tak Gabi jsem rok učila česky a během hodin českého jazyka vznikaly právě obrázky. To byla negativní a jdeme na to. Tady ten mám strašně ráda, to je krásný. Hlavně to vznikalo z Gabi na hodinách českého jazyka, které jsem měla dobrovolnicky a občas jsem ji vytáhla ze španělštiny, kde já jsem měla volno. No a původně to měl být záměr, že i budu učit češtinu, ale když jsem viděla, že Gabi krásně maluje, tak jsem říkala, víš co, budeme radši malovat, teda tu češtinu jsme do toho nějakým způsobem dostávali. My jsme malovali vším možným, i kávou, kávou jsme malovali vším možným a jako vínem, užili jsme kávou, si to. No, pili jsme červeným čaj, vínem. pili jsme čaje, jedli jsme dobroty. Jo, čaj. A neučila se Gabi, víš, zrovna, neučila se. Takže ulívačka ze školy. Školy, no, někdy jsme byli na dvoře školy, někdy jsme byli u mě v kabinetě a byla to ulejvačka. Takže vlastně radši o tom moc nemluvit, že jo? No, teď už můžeme, protože už v té základní škole není. Tak to jo, teď se to už může Teď už se říct. to může říct. Teď už si můžu všechno prozradit. Jo. Zpětně. Taky v letech české kohony jsme šla ven do kavárny. Jo, taky jsme šli to ve škole, jak jsme šli do kavárny. Tak za školu. Za školu jsme šli, byla tam dobrá kavárna, tak jsme si dali, jsme tam pili kapučino. No. Věřte, nevěřte, teprve v den, kdy byla kniha slavnostně poslána do světa, se Jaroslav Dušek a Gabi spolu potkali vůbec poprvé. Já jsem rád, že jsme se taky seznámili, my se vidíme takhle poprvé naživo, protože já jsem viděl pouze obrázky, posílala mi Pavlíka, psala mi o Gábině, říkala mi o ní, tak jsme se dohodli, že ty obrázky se budou do knížky hodit a tak znamená taky, že se potkáváme. V době, kdy její tatínek ochrnul a ona zůstala sama v domově, byl její svět v nebezpečí. Ale každý příběh má svoje pokračování, stejně jako ten Gabin. Setkání s Pavlínou Brzákovou a následný sled událostí změnil nebezpečí v nebezpečí. A rozvíjela bych právě tu myšlenku nebezpečí dál, protože když jsem vlastně Gabi potkala a Gabi malovala obrázky, tak jsem se dozvěděla, že bylo velké nebezpečí, že její tatínek, který teda ochrnulý na půl těla, takže skončí na ulici a Gabi měla o něj obrovskou obavu. Pomocí sbírky přes Donio, dražbu obrazu a dalších dobrých lidí se podařilo vybrat 260 000 korun. A Gabi moc děkuje za doklady. My name is Gabriela. I'm the daughter of Emiliano, and I want to say thank you very much for all the help you have sent me to my dad. It's helping so much, and I feel really happy. Hello, my name is Emiliano. I want to thank you for all the support I have received on these difficult moments. Gabin tatínek téměř neměl slov na vyjádření vděku. Nebezpečí pokračovalo a Gabi se stala úspěšnou ilustrátorkou knihy Jaroslava Duška. Dneska vnímáš takovou událost, vlastně tvoje kresby v té knize. Dnes vyjdou na světlo světa. Jak to vnímáš? Nervózna, ale taky jsem jako dobrý nálada. Jako. Na pódium přišla Gabi podpořit její milovaná učitelka. Chtěla bych Gabi dát kytičku, jak mi tady krásně rozkazala. A
nebo také malířka, která darovala svůj obraz do dražby. Případ Emiliana Gaby mě oslovoval, protože já jsem se sama ocitla v těžké životní situaci a bylo mi pomoženo, takže to vlastně takhle šířím dál. Nebe spéč. Kniha o nebi, o strachu, o snění, o zkoumání věcí a jevů a zase o nebi. Traduje se, že když se bájného Alberta Einsteina zeptali, jakou nejdůležitější otázku by položil, odvětil: zda je vesmír přátelský či nepřátelský. Čeština nabízí slovní hříčku, zda vesmír představuje nebe s péčí či nebezpečí. Jakmile tato slova nevidíme napsaná a snímáme je pouze sluchem, můžeme je snadno zaměnit. Prostě se můžeme přeslechnout. Ve slyšené podobě je mezi nimi jen jemná nuance. Záleží na rychlosti, plynulosti, záleží na důrazech a velmi záleží na kontextu. Na druhé straně záleží na vytříbenosti sluchu. Svou roli mohou sehrát vedlejší ruchy. Čím hlouběji jsme ponořeni ve vnitřním tichu, tím rozdíl vyvstává zřetelněji. Čím intenzivnější je množství smyslových věmů, které nás obklopují a vtahují, tím je pravděpodobnější, že nám odlišná slova splynou v jedno. A možná, že i jedním jsou. Jaroslav Dušek. Kniha popisuje realitu prostřednictvím různých druhů snění. Můžeme snít tak, že se nám sen bude líbit, a nebo můžeme žít třeba i v zakletém zámku. I z toho se ale můžeme vysvobodit, pokud si uvědomíme, že v něm jsme. Kniha může být také inspirací v těžkých životních situacích. Vyprávěním osobních zážitků Jaroslav Dušek přibližuje svědectví o zázracích v běžném životě i náhlém uzdravení z nevyléčitelných nemocí. Tak Pavlín mě zbyl materiál takzvaně. Ale jako jsme to tehdy řekla si, jsou tady věci, které ještě nebyly v žádné té knize. Co kdybychom se na to jako tak koukli a položili si další otázky? A tohle asi bylo před 3 lety. No, tak nějak to. Naše knihy vznikají pomalu. Prostě my jsme takový jako důkladní, pomalý. Vlastně ta knížka je taková, že je to náš kamarád. My ho ji čteme, ale paralelně se odvíjejí naše myšlenky. To se mi právě na Jardově povídání vždycky líbí, že je text a pak je tam ta rovina naše, kterou my si k tomu přidáváme, když čteme. Mm-hmm. A takže já jim říkám, že to jsou knížky kamarádi, jo? Který nám nic nevnucujou, ale třeba vlastně nás tak trošku jako poňoukají k našemu vlastnímu přemýšlení. Takže to je jedna rovina. Pak je tam ten Gabčin příběh, což jsou různý pocity. Stvárnění různých pocitů, různých stavů. My to tam máme ještě tak, a to jsme ještě nikde neřekli, že obrázky, které jsou hranaté, tak mají trošku negativní emoce. A ty, co jsou kulaté, tak ty jsou pozitivní. Sami autoři jsou pro svět naladěni velmi pozitivně a naštěstí se jejich prostřednictvím nákaza dobré nálady rychle šíří dál. Jestli pak, Pepo, řekneš tu příhodu, jak jsi teďka byl nedávno už úplně v té těžké depresi a skoro si šel koupit pivo. A víš, že se mi to doneslo? Víš, že to vím? A Pepa v naprostém rozkladu osobnosti šáhl po pivu v samoobsluze a v tu chvíli se vedle něj ozvalo: pane spisovateli, jste to vy? A Pepa. A ta paní ho zachránila. Je to tak? Bylo to ve větnamské večerce, nebo v Sámošce, a já jsem tam byl sám nějaký
prodavač se díval na nějakou vietnamskou telenovelu a já jsem tak bojoval sám se sebou a říkal jsem si, to je fakt jako pod tíhou těch událostí divný den. A po letech jsem se chtěl jako napít alkoholu a jsem stál na ty 2 piva. Řekl jsem si jenom 2 bulvary, víc ne, abych se nerozpil. A samozřejmě se rozpijete. Tak v té chvíli zadrnčel zvonek, jak mají vietnamský prodavači, mají ten zvonek u vchodu, tak se rozdrnčel. A vešla nějaká paní, říká, je, pane Furmánku, to jste vy? Jak říkal Jaroslav, tak jsem to pustil a sáhnul jsem o patroníč a vzal jsem si 2 koly. Takže jsem se opět nenapil. Člověk nemá čas se ani napít. Pavlínka hned to glosuje. Nebezpečí. To je to nebezpečí. To je ten moment, kdy je o nás postaráno a ještě jsem to měl jako luxusní o tom, že já jsem tak jako trpěl, že mám nedostatek ženský péče a proto jsem se chtěl napít, protože to bylo už několik měsíců tak já. A ta paní, co tam přišla, říkala, vy jste pan Formánek, a já říkám, jo, tak se mi představila, že je učitelka tantrické jogy. A já jsem se rozhářil úplně. A dál vyprávět nebudu to další v knížce. A to je jeho pozvánka zase na jeho knížku. Cestovatel, spisovatel, dobrodruh, milovník žen a života Josef Formánek, který navštívil přes 30 zemí světa, považuje místa, kde žijí přírodní lidé, za svůj druhý domov. Nám obecně nepřipadají divný a věříme tomu šamanovi a věříme těm věcem a jevům, který jsou jiný. Tak tady v Čechách to vyprchává a je to jiný. Je to prostě jenom na nás, že s tím děláme kus toho času, kdy můžeme být sami za sebou, být v tichu a vnímat třeba slova knížky. Tak jestli můžu přečíst něco s tím? Sám budu zvědav. Napadá mě další příklad snění a vzniku zdánlivě nemožného. Jednou se mi ozvala paní z Hulína na Moravě. Poslala mi zprávu, abych se s ní sešel a já to udělal. Paní je taková malinká, vypadá, jako by měla domorodé rysy. Není si však vědomá, že by měla nějaké zvláštní předky. Téhle paní lékaři stanovili 35 diagnóz. Tolik se u ní projevilo různých nemocí. Trápila ji roztroušená skleróza, epilepsie, brutální lupenka. Měla rudé, krvavé, zapáchající hnisavé rány. 15 let jí 3krát denně píchali morfin, protože jí sužovaly nesnesitelné bolesti. 20 let strávila na vozíku jako invalida. A pak se z čista jasna stalo, že se 17. června 2017 uzdravila. Nikdo nemohl nic takového předpokládat. Také jí naběhly telepatie a jasnoslyšení. Bylo to nepředstavitelné, co se tehdy událo. A to je čisté snění. Už nemůžeš uvažovat o ničem jiném, protože to nejde. Lidé, kteří užívají morfin po tak dlouhou dobu, jsou na něm závislí. Musí si dlouho a těžce odvykat, aby vůbec mohli žít. Když procházela tak velkým utrpením a nevěděla, co má dělat, poprosila Pána Boha. A Bůh ji uzdravil. Tohle, co se stalo, je určitě možné, protože potkávám lidi, kteří se takto zázračně uzdravují. Opravdu existují a jsou to dokonalí snívci. Takže knížka to je všechno nejlepší. Děkuji za to. Si vybral zrovna tuhle ukázku. A je to pravda, v té knize je pár takových případů, které vypadají beznadějně a vyřeší se takovým řízením shody okolností. Já poprosím teď Ondru Smejkala, aby pokřtil knihu, tedy vibrací. Je to nebe s péčí. Jak jsem říkal, ve starých jazycích to nebe znamená vibrace, nebo to, co existuje ve vibraci. Takže my necháme prostoupit knihu i prostor nebeskými vibracemi. Takhle ji máš tady otevřenou. V kapitola Zázraky i tyrani se dějí. Je tady zrovna tento prvok.
ještě mám tu knížku strčit do té trouby, aby to dokázal. Já jsem nečekal, jsem tě rozesmál tím, jo, nebo co? Ne, že to zavřeš. No to jo, ale já jsem myslel, že to jako přemůžeš, víš, že to použijeme jako dusítko třeba. Jako... Jak to zavřeš, tak to utneš. Tak to nejde. Nejde, ten vítr musí ven. Promiň, to se nejde. Já myslím, že uděláme taky jako když máte dusítko na trumpetě, nebo něco takového. Takhle jsme to krásně pokřtili. Takže kniha Nebezpečí, tedy paní spisovatelko, slečno ilustrátorko, pane spoluautore, pane kmotře i pane spolukmotře, tedy páni vydavatelé, nakladatelé. Kniha je pokřtěna a tím pádem, teda pokřtěna, víte, ono to křtění, to je takový, nemáme to říkat, víte, je to takový divný křtít knihu. Říká se tomu slavnostní otevření knihy. Provedli jsme slavnostní otevření, rozvučení, prodýchnutí této knížky. S Jardou Duškem děláme společně vystoupení a když je nějaká speciální událost, tak si takhle navzájem rádi pomáháme. A co na to říkáte, že taková mladá holka v podstatě tady z ciziny a dostala jako možnost se takhle jako vyjádřit umělecky v knize? No tak to jsou ty, jako tak si vemte Petra Padléře a tady svatý Vít, že jo, tak mu bylo asi 24 let, když dostal zakázku od krále císaře udělat katedrálu, jako a všichni si klepali na čelo. To jsou takový ty znamení od Boha, že ten člověk má dar a ty chytrý lidi, nebo ty vnímaví, to těm lidem dají příležitost. No, a pak už zase na nich, co s tím udělají dál. No. Ondřej Smejkal, profesionální hráč na didgeridu. Australský domorodý nástroj studoval přímo u protinožců, kde ho zaujali také aboriginci a jejich umění. Lidem, kteří přišli novou knihu Jaroslava Duška podpořit, však krom fantastického hudebního zážitku přinesl i čerstvé pozitivní zprávy z Japonska. A já poprosím Ondru o takovou zvláštní zprávu, kterou mi řekl. On se vrátil z Japonska. S Petrem Niklem byli tam na expu a když přijel, tak mi řekl takovou větu, jestli máš čas, seber se a jeď teď do Japonska. A proč? To je pravda, já jsem byl v Japonsku před 20 lety a dýchla na mě taková vize té technokratické společnosti a toho, jak se člověk stane opravdu tou zaměnitelnou loutkou obrovské mašinérie, tak to jsem tam pocítil a velmi mě to jako sklíčilo. Když jsem se bavil před 20 lety s mladými Japonci, tak v podstatě dívky hovořili o tom, že jejich jedinou vizí je, jak se z té země vlastně vyvdat, najít si přítele kdekoliv, ale hlavně dostat se pryč z Japonska. A pokud se o něčem bavili, tak se bavili vlastně o tom, jak z toho vyváznou vlastně, že to opravdu vyselo nad nimi něco jako prokletí. Takhle mi to přišlo, takhle jsem to vnímal v tom roce 2005, když jsem tam byl na expu v Nagoji a měl jsem tam potom takové turné rozsáhlé. A bylo to něco, že když jsem se tam teďka po velmi dlouhé době znova vracel a měl jsem navštívit koncertně větší města i venkov, prostě zase jsem si chtěl tu zem jako prozkoumat, tak to očekávání bylo takový trošičku sevřený a když jsem tam přijel, tak jsem měl pocit, že jsem přijel úplně jako do jiné reality nebo do nějakého paralelního Japonska, že jsem navštívil to skutečné Japonsko, protože i ve větších městech ve spoustě malých podniků se platí jenom cash. Prostě neexistuje platba kartou. Kluci sedí na hřišti, čutají fotbal a telefon mají pověšený na lavičce prostě a nezajímá je to. Staříci s cigaretou sedí po hospůdkách a jako povídají si o realitě. A ve městech jezdí malé automobily, já jsem si ptal, kde máte jako ty solární věci, jako ne, solár k čemu? Jako tady máme prostě malý benzínový auta, prostě, který se dá jednoduše zaparkovat. Já jsem měl pocit, že jsem fakt přijel někam jinam, protože jsem přijel do měst, kde byl klid, kde bylo ticho, kde si lidi povídali, nepoužívali telefony v parcích. Já jsem myslel, že jsem se zbláznil, co se děje. A to je snění. Rozumím. Kamarád Japonec, u kterého jsem bydlel, tak měl na poličce starou vrtačku Bosch na šňůru. Jsem mu říkal, co to tady máš? Ty nemáš Makitu nebo Metabo? Říkal, ne, proč? To je německá kvalita, to je dobrý.
Ale to máš s kabelem, to nemáš jako to nemá baterku. Jako proč, to je stará dobrá vrtačka, jako už bych to nějak měnil. Pouštěl si, přátelé, doma VHSky. Měl doma VHS-kový přehravač. Výborně. Starou televizi, za kterou byste dneska nedostali ani pivo, jo? Tak na ní koukal, já jsem prostě úplně padnul na zadek. Krása, prostě můžete-li jít do Japonska, jo? Odpočinout si. Odpočinout si, přesně tak, jděte si tam odpočinout. Do Tokia jděte si odpočinout. Tak to jsem jenom chtěl, aby vám Ondra takhle řekl. V jedné části knihy se píše o tom, že je možné, že opakujeme podobný příběh Atlanťanů a Lemuřanů, kteří se po technologickém vzestupu rozdělili na ty, kteří se rozhodli žít v souladu s přírodou, a na ty, co technologie zničila. It's okay to be afraid of stuff. It's completely normal and it can be very overwhelming, especially if you're young or you're not used to being like around like things you are scared of. But it's good to have people around you who is going to support you, and don't be afraid of trying things even if you feel like it's not really your thing. I didn't think I had enough talent to illustrate a book, but I give it a shot and now I did. So don't be scared. Life is hard, it's really hard, but don't be scared of trying new stuff. Oh, děkuju. Tak jsme to probrali všechno. No, my tam děkujeme slavnou elimentům, pánům, že nejenom, že dali boty tatínkovi a koupili obraz, ale že taky vydávají ty knížky. Nejenom tyhle ty nějaký naše, ale ty další a další, neboť většina toho, co vydávají, je velmi pěkný. Tak, chlapci, hoši, děkujeme. Hoši, děkujeme. Tak my za zvuku didgeridů jdeme ke stolu podepisovat a možná vám jenom řeknu, když byla autogramiáda, musíme si pomáhat, a my jsme přijeli do Brna, do takového obrovského toho cinema, mnoho sálů. Sedli jsme si tam jak blbci pod takovou plagátovací plochu, kde byl program kin, a my tam seděli s Ančou Šiškovou, s Volkem, a kolem nás takhle chodili lidi a četli si program těch kin a nikdo si nás nevšímal. To bylo tak výborné. My tam připravení s těmi pery, teď se lidi blížili a když by u nás takhle jako nahoru. Jo, tady to. Tak to nám tady dneska můžete udělat zkouškou. Že jste si nás nevšimali. Moc krát děkujeme, že jste přišli. Mějte se hezky.
poslední noc, kterou jsme byli spolu, se zeptal, kolik hvězd má nebe? Kolik? 350 000. Opravdu? Ano. Mlč. Dnes v noci se na takové věci neptej. Když se dnes chceš ptát, ať už na hvězdy nebo na cokoliv jiného, ptej se raději. Máš mě rád? Je ti zima? Kdo má hlad? Dnes v noci se ptej na něco, na co se neodpovídá slovy. Ptej se srdcem, celým tělem, na něco, na co se ptá celý svět. Třeba, kdo pláče? Potřebuje někdo pomoc? A pak uvidíš, že všechno je důležité a pochopíš, kolik hvězd má nebe. Protože ti dojde, že pro každý okamžik je tu jen jedna hvězda. Protože když se ztratí jedna jediná, světlo vesmíru tak trochu zeslávne.